Povstaneme k modlitbě. Panovníku, Hospodine, přicházíme dnes před tebe, abychom ti děkovali za všechno, co z tvé štědré ruky každodenně zcela nezaslouženě dostáváme. Snad bychom to ani neuměli vyjmenovat, na všechno se rozpomenout. Nejsou to jenom dary polí, sadů a vinic, díky kterým máme jídla tolik, že vlastně ani neznáme hlad. Jako veliký dar chceme vnímat také lidi, které nám stavíš do cesty, naše bližní, s nimiž můžeme se společně radovat a těšit z věcí dobrých, povzbuzovat se ve chvílích zemdlívání a být si oporou v časech zlých. Děkujeme za všechny, kteří na nás myslí a jejichž lásku jsme směli vnímat. Děkujeme i za to, že jsme mohli přestát mnohé nepříjemné situace. Také za milý úsměv těch, kteří žijí vedle nás, chceme děkovat. Celý rok nás, Pane, provázelo tvé milosrdenství a tvé požehnání. Odpusť nám, že jsme to ve své nesoustředěnosti nedokázali dostatečně vnímat, protože naše oči neustále těkaly po všem možném a mysl se zabývala zbytečnostmi. Prosíme, Pane, dej nám poznat, jak blízko je nám tvoje láska v Pánu Ježíši Kristu. Dej nám trvale prožívat radost obdarovaných a omilostněných. Posiluj svým duchem naši víru, daruj sílu pro život v lásce, obnovuj naši naději. Amen. Jako první čtení zazní žalm 100. Žalm k díku vzdání. Hlahol Hospodinu celá země, radostně služ Hospodinu. Vstupte před jeho tvář s plesem, vězte, Hospodin je Bůh, on nás učinil a ne my sami sebe. Jsme jeho lid, ovce, které pase. Vstupte do jeho brán s díku vzdáním, do nádvoří jeho s chvalospěvem. Vzdávejte mu chválu, dobrořečte jeho jménu, neboť Hospodin je dobrý, jeho milosrdenství je věčné, jeho věrnost do všech pokolení. Amen. Společně zaspíváme píseň 131. Oh
Povstaneme. Biblický text, nad kterým se společně chceme zamýšlet v příštích minutách, je zapsán v Evangeliu podle sepsání Lukášova v 18. kapitole ve verších 9. až 14. O těch, kteří si na sobě zakládali, že jsou spravedliví a ostatními pohrdali, řekl jim toto podobenství. 2 muži vstoupili do chrámu, aby se modlili. Jeden byl farizeus, druhý celník. Farizeus se postavil a takto se sám modlil. Bože, děkuji ti, že nejsem jako ostatní lidé. Vyděrači, nepoctivci, cizoložníci, nebo i jako tento celník. Postím se 2krát za týden a dávám 10 ze všeho, co získám. Avšak celník stál docela vzadu a neodvážil se ani oči k nebi pozdvihnout. Byl se do prsou a říkal, Bože, slituj se nade mnou hříšným. Pravím vám, že ten celník se vrátil ospravedlněn do svého domu a ne farizeus. Neboť každý, kdo se povyšuje, bude ponížen a kdo se ponižuje, bude povýšen. Tolik je text kázání, můžete se posadit a děti. Forma podobenství nebyla v Ježíšově době nijak nová ani neobvyklá. Například rabíni ji používali při výkladu písma jako užitečnou učební pomůcku k pochopení textu. Ježíšova podobenství jsou ale jakýmsi samostatným typem kázání ozřejmujícím zvěst o Božím království. Skrze všední příběhy se nám zde ukazuje, kdo jsme a co tady máme dělat. Ježíš při vyprávění těchto podobenství očekává, že se v nich nějakým způsobem, sebe možná i zahanbujícím, najdeme. Budeme pak mít o čem přemýšlet a snad si odneseme i poučení a inspiraci pro další život. Když ovšem Ježíš své vyprávění o farizeovi a celníkovi zakončí nebo uvede slovy o těch, kteří si na sobě zakládali, že jsou spravedliví a ostatními pohrdali. A potom v závěru řekne, ten celník se vrátil ospravedlněn do svého domu a ne farizeus. Tak se čtenáři může na chvilku zdát, že ten příběh pro něj ztratil nějakou vnitřní zajímavost. Asi jako když vám půjčí někdo ke čtení detektivku a prozradí vám, jak to všechno dopadne. Jaké pak ještě hledání? Jaké pak rozvažování? A co na čí straně je pravda? Ježíšův komentář k podobenství je totiž zcela jednoznačný. Prostě nevytahuj se jako farizej, poctivě si přiznej barvu jako celník. Tady by v jistém smyslu mohlo to kázání končit, ale možná bychom se zbytečným spěcháním připravili o možnost nad celým příběhem ještě dál přemýšlet a hledat, jestli k nám nemohou promluvit i některé další jeho polohy a důrazy. Farizeus a celník náleželi do 2 táborů stojících ve společenském spektru na zcela opačných stranách. Farizeové patřili k takové elitě společnosti. Pohled na ně jsme si možná nespravedlivě zjednodušili. Slovo farizeus je dnes synonymem pro přetvářku, káže vodu, pije víno, mluví sladce, koná nemilosrdně. Farizeové ovšem ve skutečnosti byli tou nejzbožnější složkou tehdejší společnosti.
věrnými strážci starozákonních, mojžíšovských a davidovských tradic, zejména v době, kdy se kolem nich společnost, kdy mravně upadala, odkláněla se od víry a podle jejich pohledu až nebezpečně liberalizovala své názory. Farizeové se snažili zachránit možné a vracet úctu k zákonu. Ale stále více se přitom ohrazovali v mantinelech zákonnictví a své okolí moralizovali. Celníci, to byla docela jiná cházka. Takové svědomím se příliš neobtěžující korouhvičky. Dnešním slovníkem bychom řekli kolaboranti, zaprodanci nebo šmejdi. Příležitost se má chytit za pačesy a tady byla šance vydělat, spíše tedy nakrást a žít pak v klidu. O Římanech si dál mysleli své, převléct pro ně kabát ale nebyl vůbec žádný morální problém. Ostatně my starší si dobře pamatujeme dobu, v níž přetvářet se, uklánět se správným směrem a odměnou byl poklidný život s řadami benefitů, případně nějaká funkce. Samotná příslušnost k té či oné skupině ale pro Ježíše nikdy nebyla rozhodující. Farizeové mu vždycky stáli za to, aby s nimi hovořil o jejich chápání a výkladu zákona. S celníkem Zachéem a jemu podobnými rád stoloval a Samaritána považte dal dokonce za vzor svým souvěrcům. Možná tady můžeme číst první napomenutí našeho textu. V dnešní pestře namíchané společnosti žijeme s lidmi všelijak kulturně, sociálně, nábožensky i politicky jinak orientovanými. Žijí s námi také nejrůznější skupiny, jazykově odlišné, etnicky a tak dále. Nekresleme mezi nimi nikdy dopředu hranice diktované vlastní předpojatostí nebo většinovým názorem. Nestavějme mezi nimi ploty, náš úkol je přesně opačný. Jakékoliv hradby bořit, jakékoliv kolektivní nálepkování odmítnout. Pro Ježíše byl v podobenství rozhodující osobní postoj těch dvou, ne příslušnost k té či oné skupině. Tady se konkrétním místem pro vzájemné poměření stává obsah jejich modlitby. Zbožný farizeus sice nejprve poděkoval Bohu za mnohá obdarování za dar víry. To je jistě dobrý důvod k vděčnosti a na takovou bychom neměli zapomínat ani my. Ale pak se začal vytahovat. Děkuji ti, Bože, že nejsem jako tam ten celník. A rázem je všechno jinak. Ach, milí farizeji, to byl faul na červenou kartu. Ta poznámka o celníkovi o tobě řekla víc, že si zajatcem pýchy a své desátky se laskavě strč za klobouk. Celníkova modlitba je úplně jiná. Bože, slituj se nade mnou hříšným. Tak může volat jenom ten, kdo poznal svůj hřích. Už se mu prostě znechutilo okrádat druhé a jejich peněz využívat k rozmařilému životu. Teď tady klečí a prosí za odpuštění. To je docela jiná modlitba. Pravím vám, že ten celník se vrátil domů ospravedlněný. Pokora a lítost versus pýcha v Ježíšově hodnocení dopadá vždycky zcela jednoznačně. Nechce nás tady podobenství přivést k zamyšlení nad sebou. Nad tím, kde my
sami sebe vidíme mezi ostatními? S čím v modlitbě přicházíme k Bohu a co před něj klademe? Nenamlouváme si při pohledu na ten zkažený svět kolem nás, že snad úplně takový nejsme? Ne, nahlas to samozřejmě neřekneme. Víme přece, že křesťanům sluší pokora, tak jsme byli přece vychováni. Ale co když v skrytu, někde hluboko ve svém srdci, přece jen pocit určitého, řekněme, mravního náskoku před ostatními nenosíme? Jak daleko jsme pak od myšlení toho farizeje? Další otázkou, která nás nad textem může napadnout a vést k zamyšlení, je otázka našeho přicházení do chrámu. Čím je motivováno? Jakou má podobu? Víme, proč sem jdeme? Farizeus chodil do chrámu s takovou samozřejmostí. Splnil si tím docela příjemnou povinnost, pomodlil se a odchází. V chrámě ho nic neznepokojilo a nic s ním ale také nepohnulo. Při odchodu zůstává stejným, spokojeným, pomodleným farizejem. Možná si se ještě cestou domů s kamarády zastavil a trochu poklábosil. Tenhle podnik mu vyhovuje, sem přijde zítra zas. Celník asi moc často do chrámu nechodil. Snad měl strach, že by se tam na něj dívali lidé skrz prsty. To se bohužel občas stává i v křesťanských kostelech. Teď možná ten chudák ani neví, jak se má správně chovat. Za to ví něco daleko důležitějšího. Proč je tady? Do chrámu přišel proto, že mu najednou začalo téct do bod. Že mu prostě začalo v jeho životě něco zásadního vadit. Potřebuje shodit ze sebe těžké břemeno nepoctivosti, bezcílnosti a nesmyslnosti. Potřebuje zvednout hlavu, aby mohl jít životem dál. Bojuje v té chvíli o smysl svých dalších dnů. Chce pochopit, čeho se vzdát a za čím jít. Řečeno slovy naší oblíbené písně, co mu přebývá a co schází. Nad podobenstvím o farizeovi a celníkovi je možno klást si i další otázky. Třeba nad způsobem četby Bible, nad naším písmáctvím, pokud v nás z něj alespoň ještě něco zůstalo. Ten horlivý farizej našeho příběhu ležel v zákoně jistě dnem i nocí a mnohé znal zřejmě nazpaměť. Přesto při svém čtení a rozjímání vůbec nepochopil to podstatné. Děkuji ti, že nejsem jako tamten. Tak víc už snad zabloudit ani nelze. Chyběla mu potřebná pokora, otevřenost a očekávání, které při četbě písma vedou člověka někam docela jinam, než k píše. Totiž k poznání, že mu vlastně někdy ve větší míře, někdy v menší míře teče do těch bod pořád. Ale že to není skutečnost k uzoufání, protože je tady pomocná ruka. Je tady podaná ruka, pomoc vždy hotová. Nepatří jenom mně, i když také mně, ale všem lidem, celé lidské komunitě, protože všichni jsme Boží děti. Ježíšovo podobenství o farizeji a celníkovi je především jednoznačným odsouzením pýchy a samolibé domýšlivosti. Nafoukanost a nekritičnost k vlastní osobě
je stará asi jako lidstvo samo, ale nepřehlédněme, že jako lákavá nabídka je i dnes reálným pokušením pro každého z nás. Vždyť s dobrým pocitem ze sebe sama se i docela příjemně žije. To nám ostatně podprahově podsouvá a přiznejme si se značným úspěchem celé myšlení naší doby. Nepodlehnout tomuto vlastnímu sebeuspokojení neznamená stát se zamindrákovaným a zakřiknutým člověkem, ale neustrnout a zůstat otevřený a motivovaný pro další cestu. Farizeus už neměl kam jít, neměl na sobě co vylepšovat. Smutný pohled na každého takového člověka, že? To před celníkem se otevřela nová kapitola života. Nakolik této příležitosti využil, nám už příběh neříká. A pokud jde o to přicházení do chrámu, i tady brzy poznáte, že fandím tomu celníkovi. Chci umět před Hospodinem přiznat svou mnohou bezradnost a nevědomost a ptát se, třeba proč jsem někdy takový, jaký jsem, proč nemám dost sil, když se pro něco dobrého rozhodnu, to také učinit. Kudy mají vést moje další kroky a na co mohu opravdu spoléhnout. Do společenství s ostatními mě vede potřeba a touha slyšet, že ten můj, respektive náš životní srap nemusí být konečnou. Že totiž Ježíš právě za takovými přišel, aby jim pomohl, daroval pokoj, ukázal cestu a dokonce kus po ní s nimi šel. To je evangelium. Potřebuji je slyšet opakovaně, protože přes veškeré úsilí a dobré úmysly napravit a narovnat své cesty se mně to samotnému ve výsledku pořád nějak nedaří. Pokusme se na závěr najít i na tom farizeji něco pro sebe inspirativního. Třeba tu jeho horlivost, neúnavnost, ochotu číst a přemýšlet o Božím zákonu. Možná jsme v těchto věcech příliš vlažní. Otevírejme tedy častěji písmo, ale vždy s prosbou o vedení Ducha Svatého, abychom v něm nenacházeli potvrzení vlastní dokonalosti, ale vždy jenom a jenom evangelium Pána Ježíše Krista. Amen. Společně nyní zazpíváme píseň 358.
dnešním shromáždění jsme zváni k hostině Beránkově. Zváni jsme všichni, ale nikdo není nucen. Dříve než přistoupíme k jeho stolu, povstaneme k modlitbě. Otče náš, vyznáváme na sebe, že nejdeme životem vždy po cestě poslušnosti, po cestě důvěry a plného spolehnutí na tebe. Zahleděni do sebe nevěnujeme dost pozornosti lidem kolem nás a zůstáváme lhostejní k problémům světa. Neposlušnost, nedověru, nedostatek lásky a přílišné sebezahledění vyznáváme před tebou jako svůj hřích. Potvrďme to společným hlasitým vyznávám. Vyznávám. Věříme, Bože, že jsi ze své lásky k nám obětoval svého syna. Kdo v něho věří, není souzen. Věříme moci Kristovy oběti. Potvrďme to společným hlasitým věřím. Věřím. Žasneme, Pane, nad velikostí tvé lásky a tvého milosrdenství. Věříme v oživující moc tvého odpuštění. I my chceme v tuto chvíli odpustit ve svém srdci všem, kteří nám ublížili. Potvrďme to společně hlasitým: pro lásku Kristovu odpouštím. Pro lásku Kristovu odpouštím. Tomu, kdo vyznal své viny, víru v Ježíše Krista a připravenost odpustit všem, zní v tuto chvíli slovo milosti. Jestliže doznáváme své hříchy, Bůh je tak věrný a spravedlivý, že nám hříchy odpouští a očišťuje nás od všech nepravostí. Můžeš opět odpočinout, moje duše, neboť Hospodin se tě zastal. Na znamení přijatého i darovaného pokoje se nyní navzájem pozdravme pozdravením pokoje, pokoj tobě. Pán Ježíš v tu noc, kdy byl zrazen, vzal chléb, vzdal díky, lámal jej a řekl: vezměte, jeste. Toto je tělo mé, které se za vás vydává. To čiňte na mou památku. Stejně vzal po večeři kalich a řekl: tento kalich je nová smlouva spečetěná mou krví. To čiňte, kdykoliv z něho budete pít, na mou památku. Pomodlíme se. Pane, prosíme, zhlédni na tyto dary chleba a vína i na naše společenství kolem Kristova stolu, abychom v něm působením Ducha Svatého prožili mocné ujištění o tvé lásce, byla upevněna naše víra v Krista a povzbuzena naše naděje. Amen.
A tak usmíření s Kristem i s bližními, se srdcem naplněným radostí a chvalama i vděčností přistupujme nyní ke stolu Páně. Vysluhovat budeme z kalicha i z kalíšku. Pán Ježíš řekl, svůj pokoj vám zůstavuji, svůj pokoj vám dává, ne jako svět dává, já dávám. Ať se vaše srdce neděsí a nechvěje. Jděte v pokoji. Jako poděkování za pozvání k hostině i za prožité společenství zaspíváme nyní píseň 597.
Milé sestry a milí bratři, dovolte mi seznámit vás s ohláškami. V prvé řadě bych moc ráda poděkovala za dnešní službu našemu sboru a vysluhování Večeře Páně bratrovi Janu Balcarovi z pražského strašnického sboru. Děkujeme i za velmi podnětné kázání k zamyšlení. A když jsme u toho děkování, tak mi dovolte také připomenout jednu skutečnost, že strašnický sbor je naším velkým podporovatelem, zejména finančním, a z jeho pomoci máme díky tomu tady třeba nové varhany nebo vybudovanou kuchyňku dole. A tak bych ráda na tomto místě předala ten dík a poprosím Honzu, aby ho předal ve strašnickém sboru, že za to moc děkujeme a jsme za to vděční. Tak. Připomenu jenom, že příští týden povede bohoslužby Marta Drápalová a hned další neděli na to upozorňujeme už dopředu na rodinné bohoslužby, tentokrát pod taktovkou laického kazatele a loutkaře Zdeňka Turka. Pro ty, co tu nebyli, minulý týden byla účast velká a jsme za to rádi. Minulou neděli jsme úspěšně zvolili novou farářku, takže pro ty, co tu nebyli, ano, Marta Zemánková bude naší novou farářkou od 1. ledna a bude sloužit u nás 5 let. Příští sobotu se někteří učitelé nedělky zúčastní semináře, takže se můžeme těšit, že přijdou s novou motivací a nápady pro děti. Pak tady máme pozvánky ze seniorátu. Prosím, přečtěte si na nástěnce, věnujte tomu trošku pozornost. Jsou tam pozvánky na akce, koncerty, akce pro mládež a další. Máme tady ekumenické pozvánky 31.10. večer svědectví. Fara v Berouně nás zve od 20 hodin, zve nás Jan Marek. Pro všechny, kdo mají touhu se sdílet nebo i jen poslouchat svědectví o všedním i nevšedním působení Boha v našich životech. Na stole najdete letáčky zase k tomu. A pak tady máme na neděli, to bude vlastně příští neděli, 3. listopadu, filmový klub pro děti i dospělé, už jsme také zmiňovali, od 16 hodin film Mikulášovy patálie a od 19:30 až na věky. Portrét ženy bojující s vážnou krizí svého již druhého manželství, opět dole na plakátku. Sbírky pozorňujeme na možnost koupě výrobků z chráněné dílny Rolnička. Dnešní sbírka u příležitosti díku vzdání je určena na sociální a charitativní pomoc. Ten loňský výtěžek ve výši necelých 800 000 na podporu církve v Arménii, která pomáhá vysídleným a pronásledovaným křesťanům z oblasti Národního Karabachu. A další částka putovala do komunitního centra Tahady v chudinské čtvrti v Bejrutu v Libanonu. Také děkujeme pomocníkům dne a srdečně zveme na posezení u kávy a čaje dnes. To jsou všechna sborová oznámení. Ještě nedělá, že příště myslím, že bude Věrka Koldová nedělku. Tak. Povstaneme k přímluvné modlitbě. Pane Bože milostivý, prosíme za celou tvoji církev shromážděnou dnes k bohoslužbám, aby v jednotě víry dosvědčovala tvoji lásku k tomuto světu, nehledala nikde vlastní slávy a prospěchu, nepřijímala role soudců a karatelů, ale ve všem svém svědectví a službě ukazovala k tobě, Otče, Synu i Duchu Svatý.
Prosíme za naši všelijak zemdlívající Českobratrskou církev evangelickou, aby nemalomyslněla, ale s pohledem upřeným k tobě žila radostí z evangelia. Prosíme za sbor v Berouně, aby zůstal místem, kde se rádi budeme scházet, navzájem sílit a povzbuzovat, místem vděčného chvalospěvu tobě. Do tvé péče klademe všechny nemocné na těle i na duchu, všechny opuštěné a zrazené, lidi bezradné a často si zoufající. Někde jsme zklamali v péči o ně. Buď nebyl čas nebo síly a někdy dokonce ani chuť pro ně něco udělat. Vyznáváme to jako svou nedostatečnost a prosíme, abychom uměli žít s větší citlivostí pro potřeby lidí kolem nás. Bože, prosíme tě za konec války na Ukrajině, za uklidnění situace na Středním východě, za návrat slušnosti do mezilidských vztahů. Prosíme o sílu konat dobré všude tam, kde k tomu bude příležitost. Společně k tobě nyní voláme: Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království i moc i sláva na věky. Amen. Do příštích dnů nám apoštol vzkazuje: přemýšlejte o tom, co je pravdivé, čisté, hodné lásky. Čemu jste se u Ježíše Krista naučili, co jste přijali a uslyšeli i spatřili, to čiňte. Přijmeme požehnání. Všechno je vaše, ať svět, život nebo smrt, přítomnost nebo budoucnost. Všechno je vaše, vy však jste Kristovi a Kristus je Boží. Sám Pán pokoje, ať vám uděluje pokoj vždycky a ve všem. Pán se všemi vámi. Amen. Zakončíme společným zpěvem písně 418.
bylo dobrý, děkuji. Já vám dám a to je vaše. To je nezakrávku. A ty